A tvoje pocity po operaci a potom, když jdeš domů? Dám ho. Jdeš pryč. Mají jít to vole. Prkám jsme takový hodiny se na ty vole. Vás mi byl černý. Ale oni se pro tebe rádi. Míšo, my tě máme rádi? Já tam nechci včera, ty vole. A docela ti to jde s těma brlema? Prestižerský pro vás jdou, jo? Říkám, ne, ten nejčerství je kluk. Já myslela, že to je holka. Dálky to tak vypadá. Já už se musím nechat osíhat, ty vole.